Hezký večer. Začíná čtvrteční losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. Věřím, že jste si dnešní v pořadí už čtvrtý pracovní den náležitě užili. Teď už byste měli dávat ale dobrý pozor, aby vám žádné číslo neuniklo. Jsem rád, že s námi hrajete. Je 8. ledna a ve studiu je přítomen státní dozor a notář. Čekáme na první královské číslo. Které to bude? Tři. 75. Už losujeme další číslo. 41. 67. 46. 34. 52. 1. 28. 70. 80. 47. 4. 73. 33. 19. 58. 60. 78. A 56. 60 míčků máme na svém místě, začíná hra Šance milion. A v této hře losujeme už tradičně 6 míčků. Pokud už jdete spát, pak vám přeji dobrou noc a vám ostatním hezký večer.